Ze 640 hrobů v areálu Zelené hory jich za bezmála 20 let zmizela valná většina. Pohřbívání, které v minulosti kostel ochránilo před chátráním, začalo totiž paradoxně stavbu ohrožovat. Přítomnost hrobů navíc bránila zapsání na seznam světového dědictví UNESCO. Dva významné hroby si své místo v zelenohorském svatostánku uhájily. Jednu rodinnou hrobku přesune samo město. Hroby se v areálu zelenohorského svatostánku začaly objevovat na přelomu 18. a 19. století a tehdy jej zachránili od chátrání. Když po požáru byl kostel uzavřen po roce 1784, tak jako podmínka jeho obnovy bylo rozhodnuto, že nebude sloužit jako poutní místo, ale jako hřbitovní kaple. Co ale bylo zprvu záchranou, se zdobou a hlavně přibývající navážkou paradoxně začalo stávat přítěží. Pod námi je skála a ty hroby byly poměrně mělké. A aby byly dostatečně pohřbeny, tak se zemina sem tedy začala do areálu navážet. Postupné navážení hlíny začalo ohrožovat dokonce i samotný ambit. Ten byl v jednu chvíli natolik podmáčený, že hrozilo jeho zřícení. Tady je právě vidět ta krásně vrstva, kam až původní terén, tedy ten navýšený sahal. Voda odtékala směrem z kopce dolů, tak všechno teklo tedy vlastně směrem na ambit. Situaci bylo třeba řešit a tak v 90. letech přichází rozhodnutí přesunout hroby z areálu pryč. V roce 1996 se začalo z hroby v těsné blízkosti ambitu. Ten byl zadrenážován a úspěšně odvodněn. Stejným požadavkem podmínilo zápis na seznam světového dědictví i UNESCO. Jedna z jejich podmínek byla ta, že se všechny ty hroby přesunou. Za Santiniho dob zde hřbitov neměl být, to není úplně Santiniho podoba. Ačkoliv je už nyní kostel majetkem církve, přesun probíhá stále v režii města Žďáru. To chce rozdělanou práci z 90. let dokončit. V současné chvíli se na pohřebišti na Zelené hoře nachází 5 hrobů, přičemž 3 hroby tak ještě budou přesunuty. Pro 2 hroby se podařilo městu získat výjimku. Jedním z nich je dvojhrob Matěje Josefa Sichry a Bonifáce Procházky. Bez jeho úsilí by kostel mohl spíše než turisty vítat stádo ovcí. Před samotným prohlášením kostela za hřbitovní kapli, tak se zde pásly ovce a byly zaháněny i dovnitř do kostela. Místo posledního odpočinku nezmění ani farář Mišák. Tento hrob zde zůstane z toho důvodu, že v podstatě nebrání snížení terénu. Kdo se ale i přes svůj význam stěhovat musí, je spoluzakladatel Amilonu, ale také dlouholetý starosta Sokola a veřejný činitel Josef Smejkal s manželkou Barborou. Náklady na přesun rodinné hrobky půjdou na vrub města. Odkázal všechen svůj majetek městu, takže mě je naprosto logické, že se město o to dneska postará. On si přál být pohřbený na Zelené hoře, kde měl být takový pohřbitov pro významné osobnosti z města a okolí. Kromě rodinné hrobky rodiny Smejkalových zbývá přemístit příští rok už jen 2 soukromé hroby. Během pár let by pak měl areál nabít zamýšlené Santiniho podoby s polem poutníků. Počítá se také s pietním místem pro zapalování svíček.